V rámci naší konference Juniper Day zde v Praze budeme představovat v zásadě dvě oblasti řešení, jak se Juniper tradičně fokusuje. Jedním z nich je sítě nové generace. Samozřejmě je otázkou, jak ty sítě jsou dneska řešeny. V každém případě je to nový koncept, který představuje Juniper. Je to velice zajímavé z pohledu jak užitné hodnoty, tak pochopitelně nárůstu toho výkonu, který my pociťujeme, že musí být i poskytován zákazníkům, protože dneska všichni používáme mobilní zařízení, které jsou konzumenty v zásadě toho bandwidthu, té infrastruktury. To je jedno téma. A druhé téma je problematika softwarově definovaných sítí v prostředí datových center. To znamená softwarově definovaná datová centra.